Ahoj, vítejte na kanále Testnuto a právě jsem otočil recenzi na Sencor X70. To je ten nejlepší model, co má Sencor ve své nabídce a napadlo mě, jelikož mě hodně často píšete do mailu a ptáte se, jaká je legální koloběžka, jak maximálně rychle můžu jet, co mě hrozí za pokutu, pokud budu mít třeba koloběžku z Číny a tak dál. Přátelé, je to jednoduchý. Co se týká samotného výkonu, když u něho začneme, tak tady je jasně daný a prostě přes to vlak nejede, že koloběžka by byla úplně mega legální, je 250 W výkon. Což to si budeme povídat, to má většinou elektrokolo, tam je to pochopitelný, tam šlapete, u koloběžky stojíte a ten motor není úplně dostatečně silný na to, aby vás nějak utahl. Pro dítě dobrý, pro dospělého chlápka asi špatný. Tak je tady ještě jedna varianta a to je, že toleranční hodnota výkonu je maximálně 1 kW, s tím, že už se ví, že kilowattový mašiny umí jet rychleji než 25 hodině, tím pádem kilowattová mašina musí být zablokovaná a po případě jako třeba u Sencoru, když vám to výrobce dovolí, můžete ji odblokovat, ale musíte jet mimo civilizaci, mimo prostě veřejný komunikace, nejlíp někam ke strejdovi na zahradu, kde můžete řádit. Co se týká nad 1 kW, tak tyto koloběžky jsou v podstatě úplně nelegální, považují se už za motorový vozidla, potřebujete tam řidičák na motorku nebo auto. Problém u těchto koloběžek ale je ten, že tyto koloběžky nejdou homologovat, registrovat právě jako automobil, prostě nejde to. A tím pádem jsou, dá se říct, k ničemu. Takhle opět je můžete zablokovat nebo v nastavení snížit rychlost. Když se budete chovat nejspíš slušně, nikdo vás řešit nebude, ale bohužel přibývá případů, kdy lidi jezdí hodně nacákaní na těch koloběžkách. Taky jsou dost často už smrťáky na koloběžkách. Lidi to berou prostě jako, že wow, mám něco navíc, není to auto, není to kolo, je to prostě koloběžka, tak můžu jezdit jako hovado. A tam dochází právě těm problémům, to nepočítáme i ty experty, co používají neoriginálně nabíječky, jezdí v tom v dešti prostě pláštěnku úplně až po koule, mega kaluž, borec na tom jezdí. A pak ta koloběžka třeba nějak blafne a hasiči s tím mají problémy. Prostě hodně záchranných složek s tím má problémy. A tím pádem i my koloběžkaři s tím potom budeme mít velký problémy. Co jsem viděl takhle už v Německu a v jiných evropských zemích, tam už mají takový ty testovací válce, kdy tu koloběžku prostě na to dají a hnedka ví, že ta koloběžka jede daleko rychlejš než 25 hodině a tím pádem už mají mega průsery a velké pokuty. Samozřejmě někdo řekne, no jo, ale koloběžka na prázdno jede vždycky rychlejš, než když na ní stojíte. Ano, ale pokud má omezovač, tak vždycky ten omezovač, ať je na prázdno nebo je zatížená, ukáže těch 25 v hodině. Takže to je v pohodě. Jinak na všechny ty koloběžky, na těch 250 W logicky potřebujete mít povinný ručení, protože většinou koloběžky už mají i nad 25 kg a tam je to úplně jasný. To znamená, že pokud máte těžší koloběžku, jak 25 kg, tak musí jet maximálně 14 km v hodině, což je oprus, to radši jdete pěšky. A jinak logicky musí být pojištěná, pokud jede 25 hodině a má nad 25 kg. To jsou takové zákonné věci. To bychom tak shrnuli rychle a stručně ten výkon. Jo? To znamená, nad kilowatt nemáte tady v podstatě co dělat. Zatím to úplně nikdo neřeší, ale kdyby chtěli, tak nevěřím tomu, kdybyste dali nějaký průser s koloběžkou na 1 kW a byl to nejenom nějaký ťuklej blatník, dveře u auta nebo něco podobného, ale byl by to třeba průser, že někomu uděláte doživotní následky zranění, tak si myslím, že pojišťovna bude chtět hodně řešit tu vaši koloběžku, váš stav a tam vám to asi neprojde. Do kilowattu je to prostě furt tolerovaný, jo, ale nad kilowatt už se to bere jako motorový vozidlo a tam je problém. A upřímně ty kilowattové koloběžky jako stačí, jo. Když máte díky výrobci zablokovaný a on vám je dovolí odblokovat, tak si pak jdete někam zařádit mimo civilizaci, pak si jenom zase pomocí nějakých 3 zmačknutí si to zablokujete, odblokujete a máte pohodu. U těch čínských strojů a tak dále musíte do P settingu, nastavení, podrbat se s tím, snížit výkon třeba ze 100 na 33% jenom, aby to fakt bylo těch 25, ale pak už zase pro vás to nemá úplně smysl. Já sám osobně jsem měl třeba Ausoma DT2 Pročko, ale musel jsem ho dát pryč, protože chci jezdit hodně po městě a tak dál a ta koloběžka už působí takovým tím motoristickým dojmem a není to úplně ideálka. Takže je to škoda, ale díky tomu, že děláme my sami hodně průserů, myslíme si, že jsme nesmrtelní jezdci a tak dál, tak ten zákon bude přitvrzovat. Takže pokud chcete úplně mega klid, 250 W motor. Pokud jste těžší člověk, normální chlápek, kilowatt.
nad kilowatt vždycky riskujete. To je potřeba si vědomit. Ale to bylo jenom, co se týká výkonu. Tady jsou ještě další parametry, co by ta koloběžka správně měla mít. A to je třeba zvoneček. Jo? Žádný klakson, troubení. To vůbec nemá na cyklostezkách a podobně nic dělat. Zase třeba u Sencoru to mají fikaně, že dovolí tu koloběžku odblokovat, aby jela třeba 40 hodině, ale má jak zvoneček, tak i klakson. Prostě taková vychytávka. To samo motory. Máme tady kilowattový výkon, ale v každém motoru zase fikaně 500 W. Lepší rozložení toho výkonu a té jízdy. Jako mají to vymyšlený. Je vidět, že je to česká firma a přemýšlí. A přemýšlí dál proč? Protože tady máte hodně použitelný blinkery. Tady máte blinkery prostě v řídkách, jak to má správně být. A krom těch blinkerů v řídkách jsou tady blinkery i v zadku deku. Opět skvělá vychytávka. Zase ta koloběžka působí, že řidiči o vás ví. Aha, zase úplně mega bonus, denní svícení. Normální denní světla, jak má auto. Prostě blinkery, jak má auto, svícení, jak má auto, jak mají prostě kola a tak dál. Prostě je to do provozu. A nemají tady nějaký šílený diskotéky nebo něco, jenom prostě takový třeba červený LED pásek, nějaký prostě ambientní režim, žádný blikačky, kolotoče a podobně. A opět, co by koloběžka měla být, a teď jsem viděl, že to policajti zatraceně hodně řešili, ne ani ten samotný výkon té koloběžky, což jsem nechápal, ale řešili, kde máte, madam, takové věci, jako jsou odrazky. Ano, správně koloběžka má mít na sobě odrazky jako jízdní kolo. A tady opět jako příklad Sencor ty odrazky má ať už na zadních ramenou, oranžový, jak mají správně vypadat, a tak jednu bílou na tyči řízení pod řídkama. Prostě takhle má vypadat koloběžka, která má teda maximální výkon 1 kW, má tady bezpečnostní prvky, veškerý osvětlení, zvoneček a je v podstatě způsobilá s tím, když si na ní dáte povinné ručení. V tomto případě vás pojišťovna vykryje vždycky. Dál tady máte třeba i evidenční číslo, které by nemělo být někde ze spod koloběžky, z boku, nějak nakreslený nebo nějaká samolepka. Mělo by být věritý. A tady, když si na to šáhnu, tak vím, že to výrobní číslo tam mám a jenom tak lehkým deštíkem se mě jednoduše nesměje a můžu jezdit legálně dál. Prostě tohle to jsou věci, které vždycky ten poručík, jo, ten četník, který vás chňapne, bude řešit, když se mu bude chtít, a vždycky si něco najde. Takže takhle má vypadat legální za mě koloběžka a budete úplně v pohodě. Takže to jsme si tak shrnuli to, co byste měli mít, a vy samozřejmě do komentáře napíšete, že to není pravda, že třeba kecám a tak dál, ale ruku na srdce, pánové. 6 kW mašina opravdu tady nemá co dělat a mě samotnýho to mrzí, že jsem musel prodat svého Ausoma, kterýho jsem miloval, protože to zrychlení a ten pocit z té jízdy byl úplně geniální. Jo? Na 2 kW ta koloběžka úplně co jiného, a to mám řidičák, všechno, ale prostě chci koloběžku na to, abych se mohl dopravit z místa A do místa B a byl v klidu, neřešit nic, a tak by to mělo být. No. Takže určitě každopádně helmu na to mít musíte mít prostě všechno na ty koloběžky s vysokým výkonem, ale problém je, že vám to nikdo nezaregistruje jako to motorové vozidlo. Furt je tam prostě to, že budete na silnici brání jako, jak to říct, jo, to abych prostě takovej výpadník. Jo, já to sám znám, když recenzuju koloběžky, když jedu na silnici, takže na mě, ježiši, zase je tady ten, jo. Prostě je potřeba si uvědomit, že si myslím, že to bude ještě přitvrzovat. Na Slovensku dokonce mají ještě nějaký úplně nesmyslnější zákony, ale tady do kilowattu prostě mějte prostě odrazky, světýlka, mějte to pojištěný, mějte zvonečky a tak dále, budete relativně v klidu a mějte to zablokovaný hlavně, jo. Nebo aspoň, když přijde ten průser, tak to rychle zablokovat nějak a zapomenout, jak se to odblokuje. To je za mě nejlepší varianta. Takže to by bylo asi tak ve zkratce, co jsem chtěl říct, a napište vy, jaký na to máte názor. Takhle by to mělo být. No. Jako kupujte si klidně silný koloběžky dál, ale vždycky fakt mezi lidma zablokovat a dělat neviditelnýho. To je moje rada, protože ty pokuty jsou tam někde snad až 50 000 korun a nedej Bůh, když děláte nějaký pruser s koloběžkou nad kilowatt, je to kriminál. Jakože vážný kriminál. Budu moc rád, když dáte palec na video a odběr tomuto kanálu, pokud se vám líbilo a dávalo smysl. Je to takový kecací video, nedělám to vůbec nějak často, ale hodně lidí mi psal právě do mailu nebo do komentářů a myslím si, že je fajn, abyste to věděli. A není to nějak nic kvůli spolupracím nebo něco podobného, že teďka nebudete kupovat koloběžky, třeba jsme všude do recenze, co mají 2 kW, 3 kW výkon. Je to prostě, abyste byli v obraze. Jestli vám to riziko to stojí a jestli ano, tak se musíte na tom chovat vážně, slušně. Tak jo, mějte se hezky
a příště už u nějaké normální klasické recenze, nejspíš tady na Sencora X70, která mě jako vážně překvapila, protože upřímně Sencor používám a maximálně rychlovarnou konvici, mikrovlnku a rádio. Ale vyrobili koloběžku, která dává smysl. Tak zase příště. Ahoj.